podvečer, milí diváci. Jsem moc ráda, že jste se rozhodli strávit čas s námi, s našimi hosty, kteří se odhodlali k velkému životnímu kroku. U některých z nich jde o krok do neznáma a já bych jim moc přála, aby se splnilo jejich očekávání a touhy. Začíná další Pošta pro tebe. Životy Moniky a Věry se kdysi neplánovaně propojily. Oběma to přineslo radost, ale i starost. Jakou? To se dozvíme z jejich vyprávění. Já se jmenuji Věra, bydlím v Příbrami s dcerou Monikou, žije se nám tady moc hezky. Mám ráda maminku od 7 let, je na mě hodná. Je to tak, Moničku znám od jejich 7 let, starám se o ní ráda, je to strašně šikovná holčička, i když má určitý problémy s mluvením. Bohužel i čtení, psaní, počty jsou takový trošku horší, ale jinak v životě je docela dobře orientovaná. Mám ji strašně ráda, strašně se zlepšila a jsem s ní opravdu ráda. Monika moc ráda vaří, je to jedna z jejich nejvyšších zálib. Co umíš? Špagety, cestoviny, brambory a bábovku. Bábovku umí. Já jsem pracovala celý život jako účetní, strašně mě to bavilo, byla jsem vdaná, bohužel se nezadařily děti, takže jsem s radostí uvítala, že se můžu starat o malou holčičku a moc ráda jsem se o ní starala a starám. My jsme se před 9 lety přestěhovali do Příbrami z Prahy a hned jsem se snažila Moniku tady nějak zapojit, takže jsme přišli na takovou úžasnou společnost, jmenuje se to Alka. Je to obecně prospěšná společnost, kam Monika dochází. Vylámíme zlapač snů, kalamiku, potom vyláme svíčky a potom máme výborný kafe. A máte ještě něco dobrého? Tetko, tady já vám tebe ukážu, tak to máme takhle. Knivem, jaký máme, tetko mi dali, protože to je holky, tetko mi pěkně. To jste to vyndali. Ano, CPC, takhle. Tak. A chceš to cappuccino, jo? Kromě toho spolu, když jsme, chodíme se psem, hrajeme žoliky, hrajeme Člověče, nezlob se, posloucháme hudbu. Nedávno jsme třeba poslouchali všechny hymny všech států, povídali jsme si o nich. Tak se takhle zabavíme. Podívej se, to seš tady. Pucírek, viď? To jo, tady mi to slušilo. A tadyhle seš s Filipkem, podívej. Tadyhle jste na výletě, super, podívej. Tady je ta fotka, jak jsi ustřihla o filu. Tady koukej. No, to jo, no. Díš, zoubek krásnej. Že se nám s Monikou hezky, ale dělá mi starost, že vlastně má jenom mě a tak bych jí moc ráda našla někoho z její minulosti. Přivítejte Věru a Moniku. Dobrý den, Moniko. Dobrý den, Věro. Prosím, posaďte se. Moc ráda vás poznávám. Jste nervózní, Moniko, nebo jak vám ano, je? Ano, jsem. Jste nervózní. Trošku. A z čeho? Hodně lidí. Hodně lidí je tady, ale všichni ti lidi vám moc drží palce. Je to tak? Ano. Protože vy to určitě zvládnete a určitě je pro vás důležité, abychom našli někoho blízkého pro vás. Je to tak, to je ten důvod, proč jste tady. Vy tady máte i velkou podporu, vaši kamarádku Irenu. Ano. Ano. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Já jsem moc obdivovala v tom medailonku, jak spolu fungujete, jak jste aktivní v tom všem, co děláte. Opravdu z vás byla cítit radost z toho, že jste spolu. Pochopila jsem to správně. Ano, určitě. Ano, je to tak.
Jste, Moniko, moc ráda, že máte maminku vy. Ano. To mě taky moc těší. A moc jsem taky obdivovala to, jak pracujete v té Alce. Mm-hmm. Baví vás to tam? Ano, strašně moc. Jo. Já jsem říkala v úvodu, že ty vaše životy se tak vlastně jako neplánovaně propojily. Jak to vlastně, Moniko, bylo, když jste byla malinká? A ona to asi hodně bude doplňovat, Věra. Ano. Vy jste jako malinká byla v dětském domově? Ano, od dvou. Ne, ona byla od narození vlastně v kojeneckém ústavu v dětském domově. Mm-hmm. A potom si vás adoptovala jedna rodina. Kolik vám bylo tehdy let? Tři roky. Mm-hmm. Takhle, jo, tři roky, jo, mm-hmm. Dobře. Jaké to bylo v té rodině? Pamatujete si na to, když jste byla malička? No, byli na mě hodní, to jo, ale neviděla v životě maminku, protože byla, zemřela ten den, jako jí mě bylo kolik? Adoptivní maminka zemřela, když Monice bylo 6 let. Mm-hmm. Takže vlastně zažila maminku od 3 do 6. Mm-hmm. A pak už teda ne, a moc jí nepamatuje. To muselo být hrozně těžké, když si to představím, že vlastně do 3 let v dětském domově, potom teda... Velkou lásku měla k mamince, velkou. Mm. Pamatujete si na to, když maminka zemřela, nebo ne? Bohužel ne. Ono asi je to tak, že i ty těžké věci člověk, a často se s tím tady setkávám v Poště pro tebe, že to někdy jako i z té paměti zmizí, protože to bylo třeba tak náročný, že se to zasune někam dál. My jsme viděli už v tom medailonku nějaké fotografie a pokud vím, tak vy tam máte, Moniko, fotku i s tou maminkou adoptivní, ta se jmenovala Eva. Eva, je to ano. Tak? Můžu se podívat. Počkej, to udělá sama Ester. Počkej. Tady je její maminka, ale není s Monikou, je to z příbuzenstva chlapec. To znamená, že vlastně, když maminka zemřela, tak Monika zůstala sama s adoptivním tatínkem. Ano, ještě s ním bydlel jeden bratr. Mm-hmm. A bratři oba už byli dospělí teda v té domě. No a jak se propojili vaše... Vy tam ještě mi chcete ano, ukázat. Ano, tady vám ukážu vlastně adoptivního tatínka s Monikou. Mm-hmm. A my jsme se seznámili spolu, když jsem se rozvedla, tak jsem se povohlížela. Tak to byl úplný osud, který vás propojil. Ano, strašně jsem byla nadšená, když jsem zjistila, že má holčičku, protože děti nemám. Tak jsem se do toho vrhla po hlavě v podstatě. No. Takže jste se stala náhradní maminkou Tak. Vlastně pro Moniku někdy od jejich 7 let? Tak. Nebo jak dlouho jste spolu? Ano. A ji mám ráda, maminku. Tady ještě Monička z dětského domova. Protože já ji na ní moc jeho, ne, pyšná na ní, na mě, tak mám ráda. Vej, mami. Ano. Sedli jsme si. Od malinka teda. Od malinka. Dlouho mi říkala teto teda, ale pak nějak spontánně to přešlo na maminku. Přeci jenom Monika asi měla od malinka trošku nějaké problémy. Vy jste o tom mluvila i v tom medailonku. Neobávala jste se toho, nebo jak jste to vlastně zvládali tehdy? Vůbec ne, ona byla strašně milá. To prostě bylo, přišlo tak absolutně samo. Jak šel ten váš život potom dál? No... Jak šel dál? No, žili jsme nějakou dobu pohromadě, ještě s náma byl jeden její bratr, pak se životy rozdělili, bratr se zamiloval, oženil, odstěhoval. A my jsme zůstali teda ve třech a pak se bohužel stala další nepříjemná věc, že její nevlastní tatínek dostal mozkovou příhodu. Takže byl na vozejku, nakonec skončil. Aha. A pak umřel. Pak jsme se odstěhovali do Příbramy, kde jsme měli blíž k rodině syna. No, jsme tady nějak vegetovali. A... Takže vy jste se ale starala nejenom o Moniku, ale teda i... No, tak jako on po bytě pocházel, tak stačilo, jako vykoupal se sám jenom za pomocí. Takže stačilo připravit, no, mohla jsem jít do práce, Monika... do školy a bylo. Ale to znamená, že teda před nějakým časem jste zůstali spolu sami, když zemřel. No, ono to už bylo o malinko dřív, protože tam došlo k takovému rozkolu v té rodině, teda mezi náma rodinou Moniky nevlastního bratra. Takže vlastně jsme na to sami teďka. Vy jste ale říkala už to medailonku, že vám to vlastně zároveň dělá starost, to, že
to, že jste sami dvě, že máte starost o budoucnost Moniky? Nebo no to, jaký je vlastně důvod, že jste tady? Každopádně. Co tam je za obavu? Tak, že to bude sama, no. I když určitě jsou možnosti, jak bude dál žít, ale lepší by bylo, kdyby měla někoho prostě blízkýho. No. A toho někoho jste přišli hledat do pošty pro tebe? Koho byste si přáli tady mít? No, tátu. Tátu? A víte o něm něco, Moniko? Vůbec nic. Vůbec ani nepamatuju jeho, vůbec. Ani fotku nemám jeho, nic. Monika teda hlavně vždycky mluví o tom, že by strašně chtěla sourozence. Nejvíc ze všeho touží po sourozenci. Je pravda, že to je někdo takový blízký. Jako nabíl, že? Ano, no, než přátelé, je to něco jiného. No ale co teda víte obě dohromady o té původní rodině vůbec Moniky? Vůbec nic. Máme původní rodný list Moniky, kde teda jsou uvedený ty rodiče. Teď jmenovala Lorencova. Předtím, tátovi. Ano, to opravdu vypadá i z toho medailonku, že ten váš vztah je takový jako zalitý sluncem. Jsou někdy chvíle, které jsou náročné, které jsou těžké? A nebo se už ráno probouzíte s tím úsměvem a všechno je takhle veselé? Já myslím, že my jsme v obě docela pozitivní. To je ano. Jako drapnem se taky samozřejmě, no, jak pak by ne. Tak to patří určitě do každého vztahu. Když ale přece jenom jste třeba někdy z něčeho unavená, Věro, nebo když potřebujete si sama něco zařídit, máte někoho, kdo vám pomůže, na koho se můžete obrátit? Jo, mám tady kamarádku, mám synovce, vím, že ten mě nikdy nechá na holička. Ireno, vy jste dlouho kamarádky s Věrou, takže vy jste vlastně svědkem toho, jak spolu funguje Věra s Monikou. Jak vnímáte vy ten jejich vztah? Jednoznačně teda pozitivně, protože Věra je neskutečně láskou nabitý člověk, který prostě je schopen se postarat v ostatní i za cenu toho, že sama prostě se upozadí, že jo. Ale jinak jako Věra je úžasná kamarádka, která prostě je na celý život. To je moc hezké. Co se týče nějakých dalších vašich osobních vztahů, tak Ne, už nic. Takhle mi to vyhovuje, já nejsem nějak jako, že bych byla nějaký extra společenský člověk, takže tohle to mě tak jako stačí. No. A chtěla bych jí pomoct hlavně, aby prostě poznala i něco o sobě. Moniko, vy vlastně nevíte, jestli v té původní rodině byly nějaké další děti? Jestli ten váš táta s mámou měli ještě kromě vás někoho? To vůbec nevím. Nevíte, jestli vůbec ještě nějací sourozenci? Nevím, vůbec nic. Ani neznáte ten důvod, proč vlastně byla Monika v dětském domově? Co se tam stalo? Netušíte? Jako mám takový, jako, že si to nebylo kvůli tomu postižení, nevím. Monika už od malinka teda bylo patrné, že tam nějaký problém je. Víte co, já už to asi nebudu zdržovat, protože jsem i s vámi moc napjatá, jakou zprávu pro nás má pošťák Ondra. Tak vám držím palce. Podíváme se na reportáž, ano. Tak prosím. Věro. Vím, že pomáháte Monice najít její biologické rodiče Miroslava a Ivu. A já mám vždycky velkou radost, pokud se takováhle věc podaří. Nicméně se musím přiznat, že o paní Ivě zatím nevím vůbec nic, ale o panu Miroslavovi jsem zjistil, že by měl dnes být v práci, tak mi držte palce, aby mě neodmítla. Já jsem musel s pravdou ven a pozvat Mirka tady před práci. Dobrý den, Mirku. Děkuji, že jste si na mě udělal chvilku. Já tady pro vás mám pozvání do pošty pro tebe. Ovšem pouze pokud jste narozen v listopadu v roce 62. Ano, jsem. Tady máte pozvánku. No a teďka mi řekněte celou tu anabázi. Vy jste vůbec nevěděl o tom, že vás hledáme? Ne, vůbec. Protože my jsme tady měli takové tajné špehy, kteří říkali ano, je v práci, no. Je to on a tak dále, že jsme uveřejňovali výzvu. A nakonec vám to teda prozradili, takže jste věděl, že se někdy u vašich dveří objeví. Dneska jsem se to dozvěděl, že přijdete, no. Hezky.
Tak já musím teda poděkovat kolegům a kolegyním vašim, kteří mi pomohli vás najít. Nicméně jste měla teda aspoň chvilku, hodinku, dvě, na to přemýšlet, kdo by vás mohl hledat. No, tak kdo by mě mohl hledat, mohli by mě hledat maximálně děti. Mirek, Hanka nebo Monča. Ty jo, tři děti? S mojí manželkou bývalou, takhle jsme to... Jak se jmenovala manželka? Iva. Iva. Lorencová. Já jsem ji viděl naposled, to ještě bylo za bývalý vlády, to bydlela u svého bratrance, jo, a Baltroměřský. A od té doby už jsme se neviděli. Jasný. Já teda se přiznám, že bych i jí rád našel. Takže já vůbec nevím, kde pomatek byl. Takže myslíte, že vás budou hledat děti, jo? Určitě. Tak po 42 letech. 42 let jste no, neviděl, jo? Já je viděl, že ještě byli malinký. Měl byste radost? Měl a docela velkou. Hezky. Miroslave, poslední otázka. Přijdete k nám do studia? Určitě. Děkuju. Když mi to práce dovolí. Tak, budeme doufat, že práce mu to dovolí. Pan Miroslav přijde, Ivu jsem nenašel. Nenechala jsi si namalovat řasy? Jo, prosím. Jestli jsi nenechala namalovat řasy? No mám, jo, ježiš, a nejste rozmazaná, Moniko, moc vám to sluší pořád. Tři děti, ježiš. Tři děti, ano, to znamená, že máte někde dva sourozence. Jak se vám líbil táta? Mně se líbil moc, mně přišel moc milý. Vypadá sympatický. Ano, moc sympatický. Ale ta podobná je tam trošku, jako... Asi jste mu trošku podobná, krásné modré oči. To mě hned zaujalo. A je to škoda mámy, ne, jako... Že je škoda, že se nenašla máma. Ale mě za vás moc potěšilo, jak hned říkal, že ho budou hledat děti, že si to myslí a že by si to přál, že by byl rád. To tady klepu. Klepete se? Ježima, děti, ježima. Tak já doufám, že budeme mít možnost se dozvědět, co se vlastně stalo, proč jste nebyli v kontaktu. Něco i o vašich sourozencích. Já doufám, že tady bude. Jdu to zjistit. Ondro, máme velikou radost z toho, že jsme viděli Mirka. A jak jsem říkala, měla jsem velkou radost, že mluvil hned o tom, že by si přál tady mít děti. Vypadal tak odhodlaně, viď? No určitě. Tak já doufám, že mu ta odhodlanost vydržela a že přišel do studia. Tak odhodlanost je občas taková vrtkavá. Ovšem ne u Mirka, ten přišel. Skvělá, díky. Mirku, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, vítám vás. Prosím, posaďte se. Jsem moc ráda, že jste tady. No. Vy jste to tak sliboval už té reportáži, že dorazíte, pokud něco nebude. Když mi to práce povolí. A práce povolila. Jo. V práci jsou vůbec hodní. Oni pomáhali pošťákovi Ondrovi vás najít, je to tak? No je. Já jsem o tom ani netušil, to byl dárek k narozeninám, by se dalo říct. Ano. No jo. Jste měl zrovna narozeniny. Ne, zrovna ne, ale... Další měsíc. Aha. Berete to jako dárek, že jste sem pozvaný. To jsem moc ráda. Díváte se na poštu pro tebe? Díval Nikdy? Jsem se, dokud mi fungovala televize, teď už mi nefunguje. Aha. No a když jste se tak díval, nebo když poštu znáte, tak nepřemýšlel jste někdy, že byste se nám třeba i sám ozval? Přemýšlel, no ale... Aha. Bohužel. Furt jsem v práci byl, takže to nevycházelo. A jestli mám někdy den volna nebo něco, tak to vždycky prospím. Že jste unavený z práce. Co děláte za práci? Ostrahu. Aha, tak to musíte být ve střehu. Přesně. Tak to musí být asi náročné. Je. A co jinak vás baví? Máte nějaké koníčky? No tak koníčky, no. Poslouchám rád hudbu. Jakou hudbu máte rád? No teď momentálně poslouchám živý koncerty. Jako kapel a tohle.
Mirku, kdo si myslíte, že si vás mohl pozvat do pošty pro tebe? Vy jste to naznačoval už v té reportáži. No. Ale ještě jste určitě pak přemýšlel dál. Přemýšlel, no, ale počítal s tím, že to je někdo z mých dětí. Mm-hmm. Tři děti jste říkal v reportáži, ano, děti, že no. Máte. Dvě holky, jednoho kluka. Mm-hmm. Vy o nich vůbec nevíte, ani o jednom z nich? Já je viděl naposledy, když byl ještě v kojeneckém ústavu s mojí manželkou, bývalou. Mm-hmm. A od té doby ne. Jak to teda s váma bylo? Vy jste, kolik vám bylo, když jste se oženil? Je. Vás takhle zkouším, co? Tak to už je hodně, hodně dlouho. Mm. Kolik mi bylo, to jsem přišel z vojny, no, ještě. Mm, mm. Jsem se vlastně s ní seznámil jako voják v základní službě. Aha. Jaký byl ten vztah? Byl jste zamilovaný? No, byl. Jo. Celkem jo. Mm. Jaká byla vaše žena? No. V pohodě všechno, krása. Ze začátku pak už se to začalo to skřípat. Já jsem vlastně v té době, když jsem se s ní seznámil, tak jsem dělal hrnčířík na Praze Západ v JZD. Mm-hmm. Takže tam jsem se seznámil, vlastně v Kunraticích jsem se s ní seznámil, když jsem tam jezdil s traktorem. Aha. A co dělala ona za práci? No, ona pomáhala v kuchyni. Mm-hmm. Takže jste se oženili? No, vzali jsme se, no a rok to vydrželo. Nebo oženili, ano, vy jste se oženil, ona se vdala, vzali jste se. Rok to vydrželo, po roce jsme se rozvedli. Aha, tak to bylo krátké manželství. Bylo. A co se stalo? No, já jsem začal mít starosti s mámou a tohle, takže já jsem byl vlastně furt doma. Doma u své mámy jste byl? Takže to dopadlo tak, jak to dopadlo, no. Bylo vám to líto? Celkem jo. Já když jsem ji naposled viděl, to ještě bydlela v Bartolomějský, naproti policajtům, od té doby už. V Praze, v centru. Od té doby už jsem ji neviděl. Mirku, vy jste říkala, že jste měl tři děti a to jste měl s touhle ženou. Ano. A jak jste to stihli, když jste spolu byli krátce? Tak. Už se narodili některé děti před svatbou, nebo? No. Aha. Takže jste spolu, ten vztah jste měli spolu delší, teda než jenom jeden rok. Měli, no. Jsme spolu vlastně žili zhruba tak odhadem takových 3-4 roky. My jsme se vzali. My jsme se tomu odhodlali. No a měli jste je doma, starali jste se o ně, nebo co bylo s dětmi? Ne, právě, že já bych je býval, my jsme je doma měli, jenže ona právě s nima byla v tom kojeneckém ústavě a nakonec to dopadlo tak, že je sociálka odebrala. Vaše žena s nima byla v kojeneckém ústavě? Ehe. Jak to? No, já jsem je domů vzít nemohl, že babička už nežila, my jsme všichni vlastně celý rodiny jsme chodili do práce. Mm-hmm. Kdo by se o ně staral? Máma chodila do práce, táta chodil do práce, já chodil do práce. A sestra ta zmizela taky. No a vaše žena se nezvládala o ně starat? Asi ne, když ji odebrala sociální pracovnice. A to bylo v době, kdy už vy jste spolu nebyli? Ano. A do té doby teda byly všechny, když jste spolu byli manželé? Tak byli právě s ní v tom kojeneckém ústavu. A jak ona tam, protože co jsem nikdy ještě neslyšela, že by maminka mohla být s dětmi v kojeneckém ústavu, ona tam pracovala, nebo to byl nějaký jako azylový dům, že tam mohly být i maminky? No, tam s nima vždycky do toho kojeňáku ji vždycky vzali. Aha. Takže on tam vlastně byla s těma dětskama. No, pak, a vy jste tam za nima ještě jezdil, nebo to už jste se neviděl? Já jsem tam byl asi dvakrát a pak už ne, tak už jsem neměl čas. Tady to je ten problém. Takže. Dost blbě se mi to vypráví, no, je to tak. A tušíte, jaký problém třeba byl, že se vaše žena nemohla starat? Vy říkáte, že jste neměl čas a že ona, byla tam nějaká komplikace? Třeba zdravotní nebo nějaká nevím, jiná? Nevím právě, nevíte? Netuším. Je mi chlíto, no, škoda, no, že to dopadlo tak, jak to dopadlo, no. Jsem si je vlastně skoro vůbec neužil. A oni vás? A oni mě, no. Vy jste potom vůbec nevěděl, jaký byl další jejich osud, jestli ne. Se dostali někam do nějaké rodiny? Ne. Jo, něco mi naznačili, že by měli do nějaké pěstounské rodiny, ale...
Ani nevíte, jestli ty sourozenci, ty vaše děti, jestli o sobě vědí, jestli jsou to nevím spolu, právě. To taky nevíte. Já viděl jsem akorát o tom klukovi. Na něj jsem stejně musel platit, takže to bylo jedno. A na ostatní jste nemusel platit? Ne. Aha. Na toho kluka jsem musel platit, jsem dostal soudem nařízený. Ten se jmenoval vlastně po vás, nebo Mirek. Jmenuje se po vás Mirek. Takže nevím. A o té vaší ženě, ta se jmenuje jak? Iva. Iva. Mm-hmm. Tak o té nevíte vůbec nic? Vůbec nic. Od té doby, co jsme se rozvedli a co jsem ji viděl naposled, tak od té doby, jako kdyby se do země propadla. Mm-hmm. Nebo zvala se nic. Mm. A Mirku, vy potom jste měl nějaký ještě vztah? Nebo máte vztah? Ne. Ne? Od té doby už ne. Mm-hmm. Maximálně nějakou kamarádku a to je všechno. Mm-hmm. A nebo kamarády a... Mm. Většinou jsme se scházeli s mýma bývalýma spolužákama, jo. Co jsme chodili do školy, no. Mm. A teď máte kolem sebe někoho blízkého, nějaké kamarády, někoho z rodiny? No, akorát mámu, no, jenže to je teď momentálně v nemocnici. Nevím, jak dlouho tam bude, ale vypadá to, že asi na furt. Vážně? Je nemocná hodně? Je, právě. Ona potřebuje neustálou péči, co mi sdělila. Sociální pracovnice od Stomajerky. Mm-hmm. Mirku, kdybyste teď na závěr ještě jednou měl říct, koho byste si tam přál mít za tou stěnou? Já bych si tam přál mít všechny tři děti. Jo. Stýská se mi po nich. Ano. Často si na ně vzpomenete? Často. Tak uvidíte, uvidíme, jak to dopadne, tak prosím. Dobrý den, jsem Monika, vaše dcera. Ježíš, to jsi. Tak ještě můžete vy, Věro, se představit. Já jsem Věra, jsem vlastně Moniku vychovala. Proto jsem tady s ní. Ta vyrostla holka. Já ji opravdu už dlouho neviděl. Já jsem si to myslel, že to někdo z nich bude. Mirku, mám na vás poslední otázku, jestli můžu nechat odstranit stěnu. Určitě, na 100%. Tak prosím, dejme ji pryč. Já vůbec nevím, co s ní. Já ji neviděl od té doby, co jsme se rozešli, tak od té doby se mi neviděl. Máme se nikdy. Ta podoba je tam trošku. Tak pojďte ještě, Moniko, si tady takhle pojďte si stoupnout, ať na vás vidíme. Je. Tak Věra je moc důležitou osobou pro Moniku, osobou, člověkem, tím moc blízkým. Tak jaké to je, Mirku, obejmout svou dceru? Šok. Ale krásný šok, ne? Krásný, opravdu, opravdu. I blonďatá. Tak co myslíte, najdete si na sebe čas, abyste se mohli vídat? Určitě. Monika bydlí v Příbrami, tak to není z Prahy daleko. No. Nebo můžu přijet k vám do Prahy. No, já si myslím, že Věra možná to trošku vezme do svých rukou. A teď bychom ještě si přáli, kdybychom mohli najít maminku. Ivu jak dál? Lorencovou. Můžeme využít toho, třeba se na nás dívá, nebo někdo známý. A pak teda ještě děti Lorencovi, Mirek. A Hanka. A Hanka, sourozenci Moniky. Tak třeba ten příběh bude ještě pokračovat dál, kdo ví. To mám velkou rodinu. No. Velká rodinu, ano. Tak Věro. Já moc děkuju, moc ráda děkuju. Jsem vás poznala, jste úžasná. Mirko, ať se daří, mějte se hezky. Moniko, vás jsem taky moc ráda poznala, jste skvělá, držím palce ve všem. A napíšu vám. Napište, ano, dejte prosím vědět, jak to celé dopadne. Děkuju moc. Tak jo, mějte se hezky, taky. Prosím. Děkuji.
Niky má šťastnou rodinu a plno práce se třemi dětmi. Přesto jí jedno rodinné tajemství nedá spát. Jmenuji se Nikola, je mi 25 let. Narodila jsem se v Prostějově, kde i nadále bydlím se svým manželem a třema malýma dětma. Máme spokojenou rodinu, harmonickou, ve které jsem i já sama vyrůstala. Takže jsem ráda, že se nám to daří takhle dál. Aktuálně tady s náma je teda jenom nejmladší Valinka a ostatní děti jsou u babiček. Vystudovala jsem střední školu Trivis, obor bezpečnostně právní činnost. A oboru jsem se nadále nevěnovala, nastoupila jsem jako redaktorka tady u nás ve městě regionálních novin a poté jsem šla na mateřskou a ve volném čase si ráda háčkuji, čtu knihy a věnuju se dětem. Jelikož mám tři malé děti, náš den je každý úplně jiný. Nejstarší dcera chodí do školky, takže mám tady trošku odlehčené, mám tady jenom dvě děti menší. A jelikož bydlíme v baráčku a máme tady i zahrádku, kde si hrajeme nebo zahradničíme. A zahrada je hlavně výsadou mého muže. Svou ženu moc miluju a proto jsem ji podpořil při přihlášení do Pošty pro tebe. A já jsem moc ráda, protože bych ráda odhalila naši rodinnou záhadu, kterou mi dodnes nikdo nevysvětlil. Přivítejte Niky. Dobrý den, Niky. Prosím, posaďte se. Jsem ráda, že jste tady. Jste úžasná mladá maminka. Děkuji. Opravdu hodně brzo jste měla děti. Kolik můžu se zeptat? Ve vašem věku se můžu ještě zeptat, kolik vám je let? 25. A tři děti. To jste si přála být mladou maminkou, mít brzo děti? Přála, ale nečekala jsem, že to první přijde tak brzo. Kolik vám bylo? 19. A já si myslím, že to je fajn. Působíte opravdu jako šťastná, krásná rodina. Vás jsem i doprovodil, váš manžel. Dobrý den, vítám Dobrý vás. Dobrý večer. A tam z kočárku je nejmladší vaše holčička, Valinka a Spinka. A tatínek doufá, že ještě chvilku spinkat vydrží. Tak, tak. Tak, uvidíme. Vy jste zároveň říkala vlastně v tom medailonku, že sama pocházíte z harmonické rodiny. Tak to je něco, co pak asi taky... Je to tak, že máte ten vzor, jak vlastně to předává? Já si myslím, že určitě ano, že to, v čem to dítě vyrůstá, tak se to pak líp praktikuje do toho budoucího rodinného života. No a přesto, že vlastně teda jste z harmonické rodiny, tak jste naznačovala, že v té vaší rodině je nějaké takové tajemství. Dalo by se tomu tak říct. A co se jedná? Jedná se vlastně o moji babičku, o maminku mýho táty, která od nich odešla, když mu byly zhruba 2 roky. Aha. Takže vlastně s ní nevyrůstal a de facto oni nic neví. Váš táta ví o tom, že ji hledáte? Neví. Neví? Vůbec netuší, no. Proč jste mu to neřekla? Asi jsem se trochu bála té reakce, no. Takže jste tady kvůli sobě, že byste chtěla poznat svou babičku, anebo myslíte, že by to bylo důležité i pro vašeho tátu? Jako důležitější je v tom asi pro mě ten táta, no. Než jakoby já. Byste to přála jemu? Co teda vlastně víte o tom jeho dětství? Co se stalo? No, de facto vlastně vůbec nic. Jako, ono to moc nemluví, takže jediný, že od nich odešla. A on byl jedináček tehdy, nebo měl dalšího sourozence? Má ještě sestru. A ta je tuším mladší. S tou se taky nějak nestýkáme, nebo nějak vůbec nestýkáme. Takže je to tam takový všechno rozpletený, no, z té jeho strany. A takže ta jeho maminka odešla od hodně malých dětí teda. Že jste říkala, že tatínkovi byly asi 2 roky? Plus, minus. Takže té sestře asi ještě míň. Víte, co potom s těmi dětmi bylo? Jestli s nimi zůstali jejich táta, vlastně váš dědeček? Oni vyrůstali s dědou vlastně. A
To je tak všechno, no. A on byl s nima sám, nebo potom si našel nějakou ženu? Byl s nima sám a potom si vlastně našel ženu. Pro mě teda babičku, já jí říkám do dneška babička. Ale už spolu nejsou, takže to už jsem taky třeba 10 let neviděla. Aha. Měla jste jí ráda? Mhm. Uh-huh. Takže určitě. Vám chybí? Chybí, no, ale tak žije si svůj život. Hmm. A vy jste teda si myslela, že to je vaše biologická babička, když jste byla malá holka? Jo, až později. Já nevím, kolik mi mohlo být let. Jestli nám to ten taťka řekl, nebo jestli... Ani nevím, jako, kdy byl ten moment, kdy jsem se to dozvěděla. Bylo to pro vás překvapení? Asi jo. Hmm. Ale byla jsem asi malá, takže jsem to tak nevnímala. Hmm. Zkoušela jste o tom třeba mluvit s dědou? Dá se o tom s ním mluvit? Vlastně nedá. S tatínkem vašeho tatínka nedá? Nedá. Já si myslím, že kdybych se ho na to zeptala, tak že s náma o tom vůbec mluvit nebude, no. Jaký je vlastně děda? Složitý. Jo. Uzavřený nebo v jakém smyslu složitý? No. Dalo by se říct teda, že i uzavřený, ale... On s náma moc o takových věcech prostě nemluví, no. Mm-hmm. Co se týče rodiny nebo tady těch záležitostí, no. Dovedete se teda představit, že třeba ten vztah byl natolik složitý, toho dědy s tou vaší biologickou babičkou, že třeba chtěla, nemohla být s dětmi, nebo co se tam tak jako mohlo stát? Mohly tam být nějaké takové důvody? Určitě mohly. Mm. Člověk nikdy neví, no. A z vaší rodiny někdo o tom ví, že... Moje maminka to ví. Pátráte. Mm-hmm. Mm-hmm. Co na to říkala maminka? Podpořila mě, no. Držela se mnou basu a pomohla mi potom vlastně při hledání, když jsme psali do pošty pro tebe s různýma dokumentama a tak. Mm-hmm. Takže já si myslím, že dobrý. Ale zároveň vás podpořila i v tom, že tatínek to neví teda, že jste mu nic neprozradili. Neprozradili, no. Mm. Jak byste si přála, aby to dopadlo? Co byste chtěla udělat, kdyby tady opravdu sem přišla vaše babička? Tak chtěla bych přijmout k nám do rodiny a chtěla bych, aby ten můj táta měl tu mámu, že? Protože si to nikdy nezažil. Víte o tom, jaký on měl vztah s tou vlastně nevlastní maminkou? Moc ne. Nevíte, on o tom nemluví? A přišla do té rodiny, když byl ještě hodně malý, jakože mu mohla nahradit třeba tu maminku? No, už určitě byl trošku starší, ty 2 roky neměl a nevím, mohlo to být třeba, když mu bylo 5, 6, 7, vůbec netuším, ale tak oni spolu byli dlouho, říkám, to je tak 10 let, co spolu nejsou, možná 15. S dědou, co se rozešli. Takže jakoby spolu dlouho byli, akorát teďka pak v 15 šel na gymnázium, takže tam už s nima moc nebýval. Jaký je vlastně váš taťka? Na začátku jste mluvila o tom, že je hodně důležité, z jakých vztahů člověk zejde, že pak to umí předávat dál. Tak jaký je váš tatínek? Já si myslím, že takový, jaký by měl být každý. Vážně? Mm-hmm. Co to znamená? On by se pro nás rozdal, pro všechny. Ano. Mm-hmm. Máte ho ráda. I proto byste si přála, aby poznal svoji maminku? Určitě. Jste říkala, že to může být to, že mu určitě chyběla a zároveň možná se dozvědět, co se vlastně tehdy stalo. Že to je opravdu teda veliké tajemství. Aby si to on sám v sobě tak nějak vyřešil. On teda o tom moc nechce mluvit, nebo když se o tom bavíme, tak takovej uzavřený, ale myslím si, že ho to taky trápí. To asi musí člověka vlastně chápat, ne teda trápit, protože to je těžké vlastně se smířit s tím vysvětlením, že maminka odešla a nevědět nic, co bylo zatím. Jak jsem říkala v úvodu, tak obdivuju tu podporu, kterou si dáváte navzájem. Já se ještě obrátím na vašeho muže. Vnímáte to taky tak, že to je důležité pro celou tu rodinu, aby se objevila babička? Myslím si, že jo, no. Mluví se o tom už dlouho, tak jako, že o tom děda neví. Tatínek, jo, co jsme spolu, tak se o tom mluví, tak by se to mělo vyřešit, jo. Takže jste od začátku podporoval Niky v tom, že se na nás obrátila? No, prej to byl můj nápad. Prosím? Že to prej byl i můj nápad. Vážně? Takhle až důležitou roli jste v tom sehrál. Tak to je hezké.
Tak jak se jmenuje vaše babička? Marie. Marie. Mm-hmm. Tak se podíváme, jestli pošťák Ondra našel. Ano, prosím. Nikolo, slyšel jsem, že byste ráda poznala svoji babičku, paní Marii. Mně se podařilo zjistit, kde bydlí, tak jdu zkusit zazvonit u jejich dveří s pozvánkou do pošty pro tebe. Tak, po té, co jsem paní Marii hledal doma, tak mi poradil jeden velmi hodný pán, že bych jí měl najít v práci, že pracuje v jedné restauraci, takže za ní jdu. Nelekněte se toho, bude tam někde stát, možná bude mít nádobí, možná bude roznášet jídlo, to sám nevím, ale každopádně za chvilinku bych ji tady někde, ježiš, klouže to, pozor, měl potkat. Dobrý den. Dobrý den. Hledáte Marošku. Hledám. Děkuju. Paní Marošku jsem v restauraci našel a pan šéf, pan vedoucí, mi zavolal ven, takže Maruško, já vás zdravím. Dobrý den. Pošťák Ondra. Marie, jste? Jsem. Kontrolní otázka. Jmenovala jste se dříve Vlčková? Mhm. Tady máte pozvání do pošty pro tebe. Pořád pošta pro tebe znáte, viděla jste ho nikdy? Hodně. Hodně? Takže tušíte, že když jsem tady já, že vás někdo asi hledá? No. Kdo? Já nevím, z Vlčku. Už je hodně dávno. Tak jsem se narodila a je mi 67. Myslíte, že někdo z rodiny? No, mám jinak už jenom brášku. A s tím jste v kontaktu, vídáte se? No, taky málo. Taky málo. No, ale tak ten tam možná nebude. Tak no, tam bude ještě jiný. Z dětství si toho moc nepamatuju. Jak to? Nevím, měla jsem takový ošklivý dětství. Vážně? Tak to je mi líto. Takže radši jsou věci, na které člověk chce zapomenout, jako. A je něco, na co byste ráda naopak vzpomínala? Vlček. Vlček. Tak jedině hodně, hodně dávno bych musela hodně zavzpomínat. A třeba se to netýká jako Vlčků, rodiny Vlčků, třeba se dotýká, můžou tam být kamarádky, kamarádi nějací. Někdo z nějaké práce bývalé třeba, nebo nějaká láska? Ježišku. Děti máte? Mám 3. Vídáte se? Jo. Takže tam asi z dětí to asi nikdo nebude. No co ta láska, kdyby tam byla? No to se sotva. Sotva? No, jsem dlouho sama, už asi bych kde začala znovu. Maruško, jestli chcete vidět, kdo tam je, tak budete muset přijet k nám do České televize. A tam je i datum? Tam je i datum, tam je úplně všechno. A to musím dát vidět, jestli to, jako musím to upřesnit, jestli teda nebo teď hned slíbit. Nemusíte slíbit teď hned nic, ale spíš jenom, jestli ten zájem je, nebo není. Jsem už zvědavá. Jste zvědavá. Mm-hmm. Takže si myslím, že asi přijedete, že? O jo. Maruško, děkuju. Mějte se krásně, ještě zamáváme do kamery. Jasněčka. Marie. No, vidím v ní taťku i sebe. Taky mi přijde, že mi ji připomínáte něčím. A tatínkovi je podobná, nebo tatínek celý je podobný. Taťka. Ano. Myslela jsem si vždycky, že je celý děda, ale není. No. Jak na vás působila babička? Moc příjemně. Chtěla byste jí mít v rodině? Pro vás určitě. I pro vašeho tatínka? Říkala, že měla hodně těžké dětství. Tak kdo ví, co se tam dělo? Právě, no. Jak se vlastně jmenuje váš děda křestním jménem? František. František. Stejně jako váš tatínek. Tak Niky, moc vám držím palce a jdu zjistit, jestli vaše babička je tady. Ondro, moc bych si přála, aby tady byla paní Marie. Moc bych to přála Niky i celé rodině, tak jak to dopadlo. Nebudu to natahovat, paní Marie je tady. To je skvělé, díky. Maruško, dlouho jsme se neviděli, dobrý den. Prosím. Dobrý den, Maruško. Dobrý den. Moc ráda vás poznávám, prosím. Jsem ráda, že jste tady. Taky jste ráda, nebo jste nervózní? Strašně. Strašně nervózní.
Z čeho jste nervózní? No, kdo tam je? Takže ani ne z natáčení, ale spíš z toho, kdo může být za tou stěnou. Tak. To já chápu, že to musí být takové. On vlastně za vámi pošťák Ondra byl podle reportáže ještě v zimě, tam byl sníh, takže to je dlouhá doba. A od té doby jste přemýšlela teda, kdo si vás... No, ale nic mě nenapadlo. Ne? Ne. Vy tady máte s sebou doprovod také, je to Dceru tak? Dceru a zeťáka. Dobrý večer. Dobrý den, vítám vás. Vaše dcera se zetěm už vědí, kdo je za stěnou, ale nic neprozradí, nebudou ani napovídat. Ne. Ne, aby to bylo pro vás opravdu překvapení. Maruško, takže vás nenapadl nikdo? Máte lidi kolem sebe, které potřebujete mít? No, já si myslím, že teď mám takovou rodinu, že jsem z ní šťastná. Jako, ano. No. Jak vypadá vaše rodina? Mám 3 děti a 4 vnoučátka. Teda. A manžela máte taky? Já jsem vlastně sama jste říkala, dlouho. Že jste sama, jste říkala v reportáži. A není vám smutno? Ale jo. Někdy ano. Jo, protože děti mám v Plzni a já bydlím jinde. Tak se vydáme jenom příležitostně, že jedu za nima tak. Maruško, vy jste říkala také v té reportáži, že jste měla těžké dětství. Mě tam tak zarazil. Ošklivý. Doslova ošklivý ano. Dětství. Co se dělo? No, byla jsem spíš vychovaná v dětském domově. Aha. No. Od malinka jste byla v dětském? Od 4 let do 19. Teda. Co se dělo v té vaší rodině biologické? No, tak naši se rozváděli a vlastně já jsem byla malá ještě a to. Tak a tehda sociálka zasahovala úplně jinak, že jo? Takže mě bavili vlastně rodičů a šla jsem. A putovalo to se mnou po různých těch dětských domovech, podle věku, jako, že jo. Takže vlastně, když jste si jako dítě třeba už i někde zvykla, tak zase jste šla někam jinam. To musí být hrozně těžké. Je, protože třeba do těch 4 do 6 jsem byla jinde, pak zase nás museli jít jako do školy, že jo, tak nás zase přerazovali a tak. A měla jste sourozence? Byli z té rodiny původní jo. Biologické? Můj prostřední bratr, ten byl taky v dětském domově, ale on byl starší. Toho potom pustili k tatínkovi a můj nejstarší brácha se tam nedostal vlastně. Ten nebyl v dětském domově. Ne, ten si vzal, taťka si ho vzal. Chodil za váma někdo do toho dětského domova? No, spíš tatínek, maminka ne. Maminka ne? Ne. Víte proč? Máte proto nějaké pochopení, vysvětlení? Ani ne, tak omluvám jí třeba tím, že je to mamina, ale proč jako za mnou nechodila a se mi nikdy na to. A když jste potom dospěla, tak byla jste v kontaktu s tatínkem nebo případně? To už zemřel, když jsem byla ještě v dětském domově, tak mi tatínek zemřel v dětském domově. To jste se dozvěděla? To mě akorát pustili a musela jsem se vrátit jako znova. A maminku jste někdy potom viděla nebo? Ale jo, taky jsme se třeba jako stykali, já jsem potom není byla, ale já jsem byla rebelka. Ano? Já jsem utíkala z domova, já jsem byla taková rebelka, že... To jsem v dětském domově vlastně zameškala, tak jsem chtěla... No jasně. Takže když jste potom z toho dětského domova vyšla ven, tak jste byla neposedná. Potřebovala jste tak jako poznat svět vlastně, který nebyl v tom dětském domově. Já si vůbec myslím, že to musí být hrozně těžký, ten zlom, ten vlastně přechod z toho dětského domova do toho reálného života. Jak vám to dlouho trvalo, než jste se nějak usadila? No asi když jsem, že jsem tak nějak pendlovala po tom světě a to... A dostala jsem se až do Prahy, kde jsem teda jako svobodná mamina měla tamhle potom dceru. A pak jsem se vracela zpátky vlastně do domova teď, kde jsem vlastně do toho Sokolovska. A tomu jsem se usadila, ale jsem se znova vdala. Byla jsem 16 let vdaná, měla jsem ještě právě ty 2 dcery a chlapečka a kluka. No, s tím jsem teď ve spojení vlastně. Takže 4 děti máte? Ne. 2 dcery a kluka. 2 dcery a kluka, a ano. 4 vnoučátka. Jak jste to zvládala, když jste byla svobodnou maminkou? Kolik vám bylo vlastně, když se narodila dcera? Ve 24. No. Bylo to těžký? No, tak já jsem se sem vracela vlastně do doma bydliště, kde teď jsem, tak tam jsem měla brášku. Tak jako svobodná mamina mi tehda vyšel městský úřad. Jakoby vstříc tím, že mi... poskytli byt, že jo, můžu poprosit kapesku? Ano, ano, určitě. Tady ho máme. Děkuji. A tak mi vyšli říct, že jako mi zařídili bydlení a takový, no. A pak už jsem poznala manžela vlastně o to.
Takže pak už jste měla nějaké zázemí. Ano, ano. Ten byt jsem dostala od městského úřadu a už jsem se usadila. Když vlastně ten život váš byl takový dramatický, do těch 19 let, pak jste říkala, že taky to trvalo, než jste se usadila, tak je někdo třeba z té doby, kdo vám zmizel z toho života, ať už někdo z dětského domova, nebo potom třeba z já toho jsem období? Já jsem na tím domově právě i starost, jsme na tím domově právě z toho dětského domova. Ale mě nikdo nenapadá, já už i ty jména, já mám třeba do dneška deníček, jako jo. Ano, to jsem si psala v dětském domově. Jo, skvělý, ale už si možná ani ty tváře, ani třeba, některý jména si určitě pamatuju, ale ty tváře už, když je to 50 let, proboha. Takže už asi bych tu tvář třeba, která by byla z toho dětského domova, bych třeba nepoznala. Měla jste třeba v tom dětském domově někoho, ke komu jste mohla nějak přilnout? Protože si myslím, že to musí hrozně chybět, takový ta láska, ta náruč, rodina. Byl tam někdo takový, kdo se k vám choval hezky? Tam je mě těžký to, že jsem chodila z dětského domova do dětského domova, že to bylo právě takový vždycky v určitém období, jako kdy nás zase museli přeradit někam jinam a to. Ale kde se mi nejvíc líbilo, tak mě to už jsem byla taková ta pobrťačka, tak jsem skončila v Jindřichově Hradci. A v tom Jindřichově Hradci už jsem se cítila pobrťačka, prostě už trošku na to. Pošťák Ondra se vás ptal taky v reportáži, jestli si vás nemohla pozvat nějaká dávná láska. Vzpomínáte si třeba na svou první lásku? Ano, vzpomínám si na tu větu. Ježiš, to. No. Kdo byl vaše první láska? Ježiš, já bych ho nerada prozradila. Nechtěla byste ho prozradit? No, tak zamilovaná jsem byla, určitě ty lásky nějaký proběhly na toto, ale nenapadá mě to konkrétně. Já se ještě obrátím na vaši dceru. Jaká je vaše maminka, kdybyste o ní měla něco říct? Já ji mám hrozně ráda, je srandovní, je společenská. No. Dávala vám vždycky lásku, to, co, jasný. To, co jste jako děti potřebovali. Určitě, určitě. To se hezky poslouchá, ne, když dcera říká, jak vás má ráda. Toho, co jsem přišla, tak mám teď tamhle v těmhle těch dvou zrovna nejvíc. Ano. Jsou pro vás opora. A vy pro ně, určitě. Jo, je to tak. Určitě. Maruško, tak chcete už vědět, kdo je tam za tou stěnou? Určitě. Kdybyste teď měla říct jedno takové přání úplně, které by přivítlo, kdo by tam byl? Někdo ten nejlepší. Někdo ten nejlepší? Já myslím, že někdo takový tam je, už se to dozvíte. Tak prosím. Tak dobrý den. Já jsem vaše vnučka, jsem dcera od vašeho syna Františka. Jo. Je mi to jasný. Tak jdeme do toho. Já ti obejmu. Ano, chcete užít k sobě, tak já prosím, dejme stěnu pryč. Ježiško. Krásnou vnučku máte. No jej. Maruško, co se stalo? Jsme slyšeli o tom, že vlastně jste měla ještě teda syna Františka a dceru. To bych radši asi s ním pro mě brala, jakoby, protože to bylo právě tím, že jsem z toho dětského domova, jak jsem nebyla schopna vychovávat děti, tak nám to začoupli. Vzpomínala jste často během života na syna a na dceru? Jej. Ano. Já jsem to i v té reportáži vlastně cítila, jakože tam něco takového bude i dcera. Takže jste sem přišla s tím, že se to tak může stát, jenom jste o tom nechtěla mluvit. Ano. Ano. Přesně. Niky má moc ráda svého tatínka, Františka, ale ten o tom neví, že je Niky tady. Vy jste měla být takovým překvapením pro něj, je to tak, Niky? Fakt, jo.
Ježišku, ještě tohle. To bude dobrý, on je v pohodě. Tak já bych, myslím, byla moc ráda, kdyby vy jste sem přišla, byste se mohla seznámit. Jak rotlík. Klepete se. Já taky. Tak já jsem Lucka. Ahoj, ahoj. A poprosím i manžela Niky, aby sem přišel. Ano, i s Valinkou, 100%. Niky má, představte si, 3 děti, malé, a tady máte... Já jsem Lucka. Ahoj, Mimi. A kde je to prostředí? Ty jsou doma. Jo. Co vy budete se... Chcete se seznámit vlastně se svým bratrem, Františkem? Já ho neznám. Já ho znám. Já jsem viděla ještě jako holčičku. Ona za ním, to byla malá holčička. Já mám od vás doma ještě schovaný řetílek, ne? Ano. Ano. Počkejte, co se stalo? Vy jste poslala... Ne, Lucka to neví, já jsem se ho našla. Vy jste si našla Františka, ano, bratra. A byla jsem u nich a to byla ještě po stýlce. Ano. No. Teda. No, to je hezké. To pamatuju. Tak já moc děkuju. Maruško, díky za to, že jste přijela. Mějte se hezko. Děkuji. Moc ráda jsem vás poznala. I vás. Vás, i vás. Děkuju. A Halinka se akorát probíjí. Diváci, nebýt vaší pomoci, tak by se spousta setkání vůbec nemohla uskutečnit. A tak vám i dnes prozradím, koho hledá pošťák Ondra. Lékaře, jehož jméno zatím neznáme, který jako čerstvý absolvent medicíny pracoval v roce 1980 v rámci své základní vojenské služby u vojenského útvaru 3831 v Jindřichově Hradci. Bydlel pravděpodobně v Podbořanech u Loun a hrál rekreačně tenis. Dále hledáme Petra Jiráska, kterému je zhruba 40 až 45 let. V letech 2012 až 16 pracoval v Praze jako řidič speciální autobusové linky pro tělesně postižené H1. Bydlel tehdy v Praze 6 v okolí Davids a Podbaby. Jména dalších ztracených jsou pro vás připravena na našich webových a facebookových stránkách a také na stránkách časopisu TV Magazín. Moc vám děkuju za pomoc. Mějte se hezky. Naschledanou.